Třešňový den. Pod tímto názvem pořádalo občanské sdružení Hradčanské včely sousedské setkání, kterým přivítalo jaro. My jsme spolek, který chová včely na Petříně. A jednou za rok děláme vždycky takovou spolkovou činnost pro sousedy a pro příznivce včelaření tady v této zahradě Loretánský na Hradčane, která je pronajatá hasičům a oni nám to vždycky na tenhle jeden den půjčí. Tradiční sousedské a včelářské posezení nabídlo kromě pikniku i bohatý program. Děláme tady soutěž pro děti a je to takový sousedský setkání s různýma dětmi. Českýma hrama, to vidíte, je to tady takový příjemný sousedský. Program si nejvíce užili nejmenší, pro které byly připraveny různé soutěže. Vysloužila jsem si med a taky jsem si vysloužila kalendář. Mě nejvíc bavilo sbírat pil. Včelaři z městské části Praha 1 se mohou pochlubit, že nepoužívají pesticidy tak jako na polích na venkově. Oproti kolegům z jiných částí republiky máme velmi dobrou kvalitu. David Vilček, Televize Praha.